Sdílíme s vámi napětí nejen u televize, ale i na hřišti. Jsme fotbalová speciálka topforfootball.cz. Sponzor pořadu. Tak, posunutění této série, která nás čeká na oběd půjdou týmy. Teplice, Třinec, Ústí, Jablonec, Prostějov a Karvin A. To všechno v 11.45. Budeme vás připravit oběd, když jednou se to série. Teplice, Třinec, Ústí, Jablonec, Prostějov, Karvin A, 11.40. Je pro vás připravený oběd. Thank you.
Thank you.
Ústí, Jablonec, Prostějov, Karviná. V 11:30 vykopneme třetí kolo. Jednička z Brodka, Brno, Cidlina, dvojka, Pražské derby, Polepka, Sislaví, trojka, Zmíní, Pokorle, Hlačnice, Náhod, Neskáliček. Náhod, Neskáliček. Ano.